Přátelé, já vás vítám opět u dnešního videa se super trenérem Robertem Humpálem. Ahoj, zdravím. Dneska probereme téma, které jsme probírali, myslím si, tak před 4 lety, hodně dávno, když jsme spolu začínali točit ty videa. A já si myslím, že to je stále aktuální, tak pojďme ho refreshnout, jak se dneska říká, obnovit. A tím je nic jiného, než jak se stravovat a trénovat, když máš, jak se tomu říká? Směnný provoz. Prostě když máte noční, ranní, se tomu říká takhle. Ranní, denní, noční. Přesně tak. Protože někdo dělá dvou, jak záleží, někdo dělá jenom třeba odpolední, noční, někdo dělá jenom ranní, odpolední, buď dvousměnný nebo třísměnný provoz. Třeba děláte za barem, takže děláte jenom noční. A samozřejmě se vám to celý tak rozhází. A pojďme se o tom povědět, jak se vlastně tomu přizpůsobit, protože přece jenom, když teda teď řeknu, když můžeme začít asi, když dělá někdo třeba jenom noční, když dělá někdo na dveřích, tak to musí vlastně dospávat a musí to celý šouknout a jak udělat to s tím jídlem a jak udělat to s tím tréninkem, kdy je dobrý vlastně snídat a tak dále. Já vlastně, když se týče těch nočních, směn, tak já to dělal vlastně 20 let. Od 18, no 20 let jsem dělal noční na dveřích, takže to vím z vlastní zkušenosti, že to není úplně ideální. Čím jsem byl starší, tím to bylo samozřejmě horší, tím jsem se s tím hůř vypořádával, i když už jsem byl zvyklý za ty léta, ale pak jsem se z toho vždycky dostával minimálně 3 dny zpátky do toho režimu, že si prohodí ten spánkový režim, ta spánková hygiena, celkově ten cirkadiální rytmus se prostě prohodí a není to ideální. Musíme povídat, noční směny z pohledu zdraví nejsou ideální, nejsou dobré. Není to nic zdraví, bohužel. Ale bohužel některým lidem nic nezbývá, než dělat na noční směny, mám jich spoustu. Co týče klientů, většinou dělají třísměnný provoz a obdivuje v tom, že i při tom třísměnném provozu dokážou udělat skvělé výsledky. Proto vždycky se směju, nebo vždycky říkám, když se někdo vymlouvá, vždycky, no jo, třeba já dělám těžkou práci a tak dále, a já mám spoustu klientů, kteří dělají těžkou práci, dělají na stavbách, dělají dvousměnný, třísměnný provoz, nepravidelný provoz, jakýkoliv, a dokázali zhubnou udělat skvělé výsledky, jo, takže vždycky je to o té vůli a jenom chtít. Samozřejmě je to náročnější, samozřejmě je to složitější, je to horší, ale jde to. To je hlavní vědět, že to jde. Takže co se týče těch nočních, vždycky ta nejhorší pro mě byla vlastně de facto ta první noční, protože ty staneš ráno, máš normální režim a jdeš potom ještě noční do práce, takže si zhůru 24 hodin. Ta druhá následující noční už byla lepší v tom, že už spadneš vlastně odpoledne, takže máš normální den, de facto zkrácený, ale pak nastal problém zase ten třetí den, kdy staneš odpoledne a jdeš večer spát, takže máš se zkrácený. Takže ta noční je v tomhle tom problematická. Ale není třeba v tom špekulovat a hledat nějaký speciality, co se týče stravy, ale prostě při té první noční pokračuješ v tom jídle dál, protože jsi vzhůru, takže si dáš 2 jídla třeba navíc, samozřejmě, který spadne do toho tvýho režimu, ať už dietního nebo nabíracího, když nabíráš, tak klasika, pořád tam jdeš bílkoviny, sacharidy, nějaký tuky, když třeba jsem skazoval, tak jsem tam spíš ty sacharidy už tolik nedával v té noci, měl jsem jenom třeba maso se zeleninou sebou a tak dále. A de facto pak se to vykrátí, protože ten třetí den zase máš zkrácený režim, takže o ty 2 jídla dáš méně. Takže v horizontu těch 3 dnů se to vyrovná. Co se týče tréninku a další den, ta další noční, normálně jsem stal odpoledne a začínal jsem snídaní. Takže jako kdybych stal ráno, že snídaní, pak oběd a tak dále a tak dále. Samozřejmě ty jídla směruješ podle toho, jak máš trénink. Já většinou trénoval v té době, když teď trénuju vždycky dopoledne, nebo kolem oběda, před obědem těsně, ale v té době jsem vždycky cvičil večer, to znamená, vždycky jsem měl trénink kolem té 18. hodiny. Takže jsem trénoval vždycky přednoční. Vím, že spousta klientů mi třeba píše, že chodí ponoční. Takže třeba skončí noční na trénink a pak až teprve jdou spát. Myslím si, že tohle je jediná věc, která není úplně ideální. Vždycky bych radši to odcvičil před tou noční. A pak během té noční... Potom ani nevydáš za mě moc jako výkony? Nebo za prvý už tam máš třeba prostor jenom na menší jídlo, nemáš takový to. Za druhý někoho to prokrví, ten trénink pak nemůže usnout. Takhle po té noční náročný usnout. A ještě ten námět trénink, tak může být problém usnout, aby se vyspal na tu další noční. Ale někomu to zase může vyhovovat a naopak ho to uspí a unaví. Takže proč ne? Ale většinou jakoby moje rada je cvičit před tou noční než po. A i většina klientů, jak 90% tak má, a jenom taková 10% si říká, že jen to vyhovuje spíš po té noční. Takže ten trénink směrovat podle toho, jak vám to vyhovuje, kde se cítíte víc energicky a tak dále. Samozřejmě pokud dáváte nějaký stimulanty a tak dále, tak rozhodně před tou noční a ne jako poslední trénink dne. Takže ale nic se nemění, jak říkám, pořád jedete dál a dál, akorát v té první noční dáte víc jídla
a potom v tom zkráceným zase po té poslední noční dáte méně. Ale nic se tam nemění, třeba spousta lidí se ptá, jestli při té noci musí dát, co si dávat pozor, ne. To tělo de facto je v opačném režimu a je na to zvyklý, protože vy děláte tu noční už dlouho, takže normálně jíte, jako kdybyste byli přes den, tam třeba se obávat jakýkoliv makroživiny. Vždycky jde o ten celkový příjem kalorií a makroživin za den a nejde o to, jestli máme noční nebo lední, nebo jakou máme. A když mají pak jakoby ten třísměný, tak to musí být docela to, divočina, protože to tělo si navykne na jeden režim. Určitě. To, ono to většinou bývá, tak teď se navykne a hned ti to přepne na další. Určitě, je to mnohem náročnější, je to náročný, ale jak jsem říkal, v tom jídle se to nemění, akorát časujeme trénink podle toho, jak potřebujeme. Takže většinou při té třeba odpolední chodí dopoledne samozřejmě, protože pak jdou na celý den do práce a přijdou o půlnoci, tak už jdou spát. A co tě tý raní, tak zase jediný uraní směny, že začínáte brzo, tak jdete až po práci a pak jdete spát, tam se nedá nic dělat, to je jediný režim, který jinak nelze udělat, anebo můžete dát volno, ale zase někdo to má tak, že dělá krátkej, dlouhý, někdo dělá celý týden denní, celý týden ranní, pak celý týden noční, někdo dělá po dvou dnech, po třech dnech, prostě je to hrozně variabilní. Takže podle toho si naplánovat, že buď si odcvičit ty, co jsme doma, buď cvičit ve volnu, alebo v těch dnech, kdy nám to nejvíc vyhovuje, si zvolit, kdy se cítíme nejméně unavený a podle toho ten režim si nastavit a v jídle nešpekulovat, prostě celkový denní příjem jako jakýkoliv jiný den a snažit se dohánět ten spánek. Vím, že po té noční je nejhorší usnout právě jako takhle v létě, třeba když přijdete v 8 ráno a máte jít spát, když už je horko a vstáváte vlastně hned v jednu, já jsem to moc nenaspal třeba 2-3 hoďky, takže pak se snažit to nahnat v těch volnech volna, když si dřímnete třeba i po obědě a tak dále a trošku dohnat ten spánkový režim. Ale je to problém v tom, že se vám mění pořád ten rytmus toho spánku a je těžký, to tělo je prostě z toho zmatený a samozřejmě ta regenerace není taková a celkově ten výsledek bude horší než normálně. Zaznamenal jsem to já, že jakmile vlastně já jsem skončil díky covidu, kdy bylo zavřeno a najednou jsem si uvědomil, tyhle, já se cítím o 100% líb, už tam prostě nejdu zpátky. Končím. Kdyby nebyl covid, tak možná bych tam smrděl ještě dneska, protože jsme tam byli skvělá parta lidí a měl jsem tam skvělou pozici se šéfem a prostě to tam na jednu stranu mě to štvalo, ta noční, už jsem byl unavený, v 2-3 ráno jsem musel, a na druhou stranu dobrý tým, lidí a tak dále, že bych se tam občas tu noční skočil. Ale díky covidu jsem zjistil, jak se cítím lépe, líp regeneruju, jak jsem už teď starší. Líp regeneruju, výsledky byly zase lepší, trénink dostal jinou šťávu, jiný rozměr a řekl jsem, už nejdu. Takže samozřejmě, pokud máte tu možnost, tak změnit to, že to není zdravýho, pokud nemáte možnost, tak se s tím poprat tím způsobem, jak jsem říkal. Tak jsi nám odpověděl, že vlastně není to ideální, ale dá se to. A dá se to, samozřejmě, jak říkám. Výmluvy toho, že výmluva, vůbec nemůžete výsledky klientů vlastně o tom mluví, a abych řekl pravdu, minimálně, dneska to tak prostě je, minimálně polovina klientů dělá na směny. Prostě máš, ten, ano, protože ten směnný provoz dneska lidi dělají ve fabrikách hodně, dělají prostě různě po barech, dělají v pohostinství a tak dále, takže těch klientů mám opravdu, bych řekl, že prostě minimálně, nebo ne 50%, ale 30% rozhodně, jako ze 100 objednávek, minimálně 30 objednávek je na směny, jo, takže tak to je, a když vidím ty výsledky, tak vím, že to jde, takže vám to můžu potvrdit, že to jde. takže ne, že to nejde, je to o tom jídle, je to hlavně o tom jídle, jako vždycky někdo říká, že já nemám čas cvičit, jo, ale to neznamená, že musíš obézní na jídlo, máš čas, můžeš jíst tak, že jsi obézní, tak můžeš jíst i tak, že jsi štíhlej, jo, takže to není jenom o těch směnách, jsem řekl náročnější, ale hlavně je vědět, že to jde a že můžete udělat výsledky i při tomhle náročnějším režimu. Takže to je taková tvoje specialitka, kdyby někdo měl více směný provoz. Samozřejmě, máte tam už objednávce na kulturistika.com nebo respektive na supertrener.cz, který je spojený s kulturistika.com, tak máte už ve formuláři, můžete to škrtnout, že děláte směnný provoz a vytvořím vám ty směny. Ale jak říkám, většinou se tam mění jenom časování těch jídel kolem toho tréninku, ten čas toho tréninku, ale jinak ten režim těch jídel je de facto stejný. Takže pokud, i kaloricky a jakkoliv. Takže pokud má někdo, já nevím, tréninkový plán, vršek, spodek a tak dále. Je to úplně jedno, nebo je to jedno. Objem, je to úplně většinou jedno, tomu spíš přizpůsobujeme, záleží jenom na těch směnách. Ano, přizpůsobujeme ten trénink samozřejmě podle toho, jak jsou náročné ty směny a kolikrát může chodit v týdnu, aby tam pasoval ten trénink. Samozřejmě, takže, když bude někdo mít náročnou práci, tak nebudeme ho posílat šestkrát týdně. Je třeba cvičit třikrát, tomu přizpůsobím ten trénink, aby byl vhodný, aby jsme aspoň stimulovali správně ty svaly, aspoň těma třema tréninkama, když má možnost čtyřikrát, zase si tím můžu víc hrát a někdo dokonce chodí třeba jenom dvakrát.
Takže tam potom vymýšlíme, jakou nejlepší alternativu tréninku zvolit k tomu danému režimu. Já si myslím, že to je fajn, že pokud někdo hledá nějakou a chce začít, teď je ta vhodná doba, zase taková ta, není to vždycky leden a září, nemáš vždycky nejvíc objednávek. Nejvíc objednávek je samozřejmě září, říjen. Čím to může být? Že... Září, říjen začíná objem, začíná, nebo se lidi zpracují dovolených a chtějí po dovolené trošku hodit zpátky do režimu. Leden, jasný, to je předsevzetí a tak dále, ale spíš než leden je činou silnější únor. V ledu se ty lidi ještě si zpamatovávají z toho. Ze Silvestru se a ze Silvestru a tak dále. Ale jsou tací, kteří objednávku objednají prvního první a chtějí, abyste jim to vyřídili druhého první. Což nelze samozřejmě. Protože už by to chtěl začít. Vždycky počítejte s těma objednávkama, že na to potřebuji aspoň týden, abych to vytvořil. Jo, takže za první nejste sami, za druhý opravdu každýho vždycky individuálně spočítám, nastavím a víte, i z vás spoustu 80% těm lidem stejně volám a dotazuju se na další, protože ten formulář je sice podrobný, ale spousta věcí mi třeba chybí, tak se potřebuji doptat. Takže to chvilku trvá ten proces a nemůžete si objednat jeden člověk a chtít do druhý den, tak to prostě nefunguje, u nás to takhle nefunguje. To je i objednávka, když se objednáte v sobotu a v neděli byste nejradši měli už objednávku doma, ale hold, tak to je. Je něco, na co jsme zapomněli, nebo co jsme chtěli ještě říct? Ne, ještě bych možná zmínil, že opravdu mi pomáhali a od klientů ten náznak je, že když máte ten nepravidelný režim, tak pomáhá melatonin. Melatonin je v tomhle skvělej, protože vy vlastně ta produkce začíná v noci, když jste spát třeba ráno, ponoční, tak ta produkce melatoninu klesá, nebo respektive nemáte tu produkci. Takže je dobrý trošku to ošálit tím melatoninem, ale nemusíte se bát toho melatoninu. A je spousta zastaralých studií, které tvrdí, že zastaví tu vlastní produkci, ale u melatoninu to tak není. Nezastavuje vlastní produkci a pokud ho vysadí, tak máte furt tu vlastní produkci. Vím to i já z vlastní zkušenosti, kde já ho využívám často, i dneska ho využívám často, i když už nedělám na směny. A když jedu na dovolenou nebo kamkoliv, tak se sebou neberu. Aspoň tak vím, no. A kolik je taková ta dávka normální? Normální, opravdu stačí 1 miligram. Do 1 miligram. Stačí, ale samozřejmě, co se týče těch směn, můžete trošku přitlačit na to dávkování, třeba po té noční dát klidně 3 až 5 miligramů. Jo? Tak ta bezpečná dávka je až dá se říct do 10, ale myslím, že to je zbytečný. Myslím, že to je zbytečný a do těch opravdu gram až 3 bych zkoušel. Já teďkom v dietě. Jsou to miligramy. Jo. Miligramy. Jo, takže protože dokonce třeba Life Extension má i ještě menší to, myslím, 300 mikrogramy, ale je to v miligramech, že 1 až 3 miligramy, teď třeba v dietě jsem zkouším dávat, protože ten spánek už je horší v konci diety, jsem jak zombie, často se budím, tak zkouším 5 a je to lepší, jako se musím říct, že opravdu pomáhá, ale on pomáhá hlavně v tom jakoby usnutí, to znamená, že jakoby rychle usnu, a mám ten hluboký spánek třeba začátku a pak se třeba v noci stejně se začneš probouzet. Jo? Ale musím říct, že ten spánek je o nějakých 30% určitě lepší s než bez. Takže s tím, kdo má problémy, tak můžete vyzkoušet. Ale není ani návykový, jo? Takže pozor, jako spousta léků na spaní, třeba na předpisy návykových a pak se toho těžko zbavujete, ale jak říkám melatonin, vždycky tím projdu jako nůž máslem. Nemusíte se toho bát, že by když si občas dáte melatonin, že to zastaví vaší produkci. Alebo že budete mít nějaký návykový problémy. Já si myslím, že jsme to takhle dopodrobná. Ono není co vymýšlet, zase jsme si udělali nástřel, jak nad tím přemýšlet. Ono to není návod, on je to spíš nástřel toho, jak se nad tím zamyslet, když pracuji na směny. A takhle si myslím, že když to budete dělat, tak budete mít jediný výsledky. A pokud nebudete mít výsledky, tak můžete kontaktovat Roberta. Teď ještě nechám tvoje slovo. Samozřejmě, když jste to chtěli sestavit, tak dejte vědět, jak říkám, přímo na supertrenérce ze stránkách objednat. Jo, spousta klientů mi píše do direktu na Instagramu, kde se domluvíme, co a jak, nebo přes e-mail, prostě nasním ten postup, jaký je nejlepší postup a potom se do toho pustíme. Ale rozhodně směny nejsou překážka ve vašem progresu a ve vašich výsledcích. Tak jo, sledujte e-shop a magazín kulturistika.com a v příštím díle. Ahoj. Ahoj.